Takže to zkusíme na hubu a vavy použijeme jako zálohu, kdyby se to nepodařilo. Takže jestli bych tě mohl požádat o vypnutí kamer, protože... Jasně. Děkuji moc. Mě to maličko pomůže, co se týče internetového spojení. Takže ahoj, já jsem Pavel Machek, budu povídat o tom, jak jsou tady Linuxové telefony. A povídám se zaklatního mlýna nebo strašidelného zámku, takže jsem v takovém starším baráku, který mu překopli kabel. Takže jsou to maličko polní podmínky, ale doufám, že jsem slyšet a že to bude srozumitelný a tak dále. Tak jo, mě možná znáte už z minulých OpenAltů. Já jsem dlouholetý uživatel Linuxu a vývojář Linuxového jádra. A v podstatě s těma telefonama jsem se dostal k tomu, že se snažím jako vyvíjet nebo používat a testovat taky jiné věci než jenom jádro a začíná být jako zajímavý. Tak. Co mě zajímá, jako v zásadě Linuxové telefony jsou, ale jsou to takový jako divný Linuxy na Linuxy, že jo. Spousta lidí máte pravděpodobně prostě to nejlepší nebo nejběžnější, co se dá koupit, je Android, což sice je formálně prostě Linux, ale on to je Linux jenom kernelem a i v tom je teda tuna pečů a všechno ostatně nestandardní. Což znamená, že prostě pro vývoj je to úplně jiný systém a v podstatě já bych ale rád vyvíjel tím, co znám, co dělám jako spoustu let, takže Android nějak úplně nevyhovuje. Dalším krokem byla Nokia 900, to se taky pár lidí asi zná. Tam byl upravený kernel, upravená distribuce, ale už to aspoň byla normální distribuce, takže tam bylo něco, co já jsem jako zvyklý používat a od toho Androidu je to krok dobrým směrem. No, další krok. Je nějaký Droid 4 s Mimem Leste, který je prostě podobný jako v té Nokia 900 s tím Mimem originálním, až na to, že už tam nejsou closed-source komponenty, to znamená, že už tam prostě ten systém se dá udržovat dlouhodobě, do všeho můžu vidět a tak dále. Jako je to zase krok dopředu proti 900, ale na druhou stranu to GUI je tam třeba celý vlastní, GTKčko je upravený a prostě ty grafické věci už jsou jakoby psaný znova na míru tomu Droidu 4. No a teď se ukázalo, že existuje nějaký další krok a to je PinePhone s Mobianem, kde prostě ty patche, které jako jsou tam potřeba na to, aby ta grafika fungovala, tak Purism vlastně se snaží dostat do upstreamu a tím pádem je šance, že jednoho pěkného dne prostě tam poběží stejný user space, ne podobný, ale jako skoro stejný. A to je to, co bych jako chtěl, co je myslím ideální stav. No a potom ta ideální stav je samozřejmě prostě běžný PC, co tady běží prezentaci. To znamená mainlineový kernel, mainlineová distribuce, mainlineová GUI, hardware, který vlastně není vůbec zajímavý. A tak to vlastně asi má být, hardware nemá být zajímavý, ale zatím to tak úplně není. Tak, když něco takového chceme, jaký máme možnosti? Možnost jedna je Librem 5, což je výkonnější, nebo na poměry výkonnější stroj, taky je patřičně drahý a patřičně teda tlustej. Měl by mít 3 GB RAMky, 4 A53 procesory na 1,5 GHz, s čím se hodně chlubí, mají tam zvenku kill switchy, abyste mohli prostě, když nepoužíváte mikrofon, tak ho hardwareově vypnout, ale prostě cena není, jako odpovídá tomu, co prostě, že na tom dělají vývoj a že to je prostě drahá věc v malých sériích. No a o čem vlastně tato přednáška do značné míry bude, to je PinePhone, který je o něco levnější než ten Librem 5, ale jako poměrce na výkon stále ještě není tak úžasný, jako prostě když si koupíte nejlevnějšího Androida, jo, ten čtyřjádrový procesor na gigahertzu, 1,2 gigahertzu by ve světě Androida nikoho nezaujal. Na druhou stranu tady máte hardware, který prostě je dělaný na to, prostě aby tam běžel běžný Linux. Já tady mám komentář, na fotky se omlouvám, ale najdete na YouTube a najdete tam i prostě, jak to funguje. Takže
sorry za to, ano, toto. Ale představte si normální placku, která prostě je poměrně velkou teda. Za mě ti v tom seznamu chybí teda ještě PinePhone Pro, který je teďka nový a Jasně, dá se ten... objednat pro vývojáře a stojí $400. Jo, ten jsem, omlouvám se, ale on v podstatě jako z mýho pohledu jako není tak úplně zajímavý. Ano, je o maličko rychlejší, je o maličko tlustší. Jo, jako z mýho pohledu je důležitý, že ten hardware přibývá, jako jo, a že už to vypadá, že prostě tady na věky nějaký bude. Tak, pak další hardware, který bych chtěl zmínit, je prostě hardware levnější, a to je Motorola Droid 4, která má gigaramky, což je teda minimum toho, co se dá používat, ale je výrazně menší, vejde se do kapsy a je to teda už jenom dvojjádro, prostě už, jo, jako je to slabší, starší hardware a pak se musí změnit nesmrtelná Nokia, která dneska by prostě už vám někdo asi věnuje nebo za pár stovek někdo seženete. Problém téhle Nokia vlastně fatální je, že ona má jenom 4 GB ramky a to už je docela jako málo na dnešní poměry. Tak, PinePhone podrobně. PinePhone je klasický telefon s 6-palcovým displejem, není na něm prostě nic moc zajímavého. Má kolem 185 gramů. Displej s relativně nízkým rozlišením, 720x1440, ale ono i tohle rozlišení je jako docela vysoký na poměry jako desktopů, takže potom změní, co se s tím dělá dál. Prostě ta běžná distribuce ho stejně jako ještě vydělí dvěma rozlišení, jo, na každý ose. Je tam nějaký Alwiner System on Chip, který prostě je v mainlandu tak nějak docela podporovaný. Podle verze se dají koupit 2 až 3 GB ramky a 16 až 32 GB embedded MMC, jaksi vestavěný paměti. Každopádně to má microSD slot, takže tou vnitřní pamětí nejste nutně omezený. Je tam vyměnitelná baterie, takže až ta baterie odejde, tak se dá koupit. Je to z nějakého Samsungu, by tam měla pasovat, takže by prostě měla jít sehnat, což je docela důležitý. Je tam Quectel EG25 modem. Je to divoký, ale v podstatě dneska těch modemů není až tak moc, když chcete, aby byl trochu rozumně podporovaný. A i ten Quectel má prostě ujetý AT příkazy, které moc nefungují. Každopádně ten modem umí 2 až 4G, má GPSku. Tak, aby to bylo pro vývojáře, tak tam jsou vlastně dvě featurey, které jsou jako zajímavé. Taky to má kill switche, ale ne tak krásný, jako je měl Librem 5, nejsou zvenku, jsou zevnitř. A jeden z těch kill switchů umožňuje zapnout sériovou konzoli na sluchátkovém jacku. No a ta druhá feature, jsem teda jí zmínil, je rozšířitelnost přes I2C. Je tam dělaný, aby se nějaký maker mohl tam třeba přidat klávesnici, tak ten telefon má na takových těch jako pružinkách vyvedenou I2C sběrnici a napájení takovýhle věci. Takže když budete chtít prostě k tomu přidělat, já nevím, kameru citlivou na teplo, tak je tam na to rozhraní. I2C není super rychlý, ale jako je o hodně lepší než nic. Tak a ty ostatní povinné feature, tam Wi-Fi, BGN, Prey, a možná jenom na 2,5 GHz, je tam Bluetooth 4, je tam USB-C konektor, který nabíjí 1,5 Ampérem, na tom USB-C je vyvedený DisplayPort, takže idea je, že by to mělo jít používat jako PC. Neříkám, že to jde, ale ten hardware to vlastně umí. Jo, jako on to není úplně dokonalý PC, že je to trochu pomalý, ale jako je to, co by lidi chtěli a doufám, že to jako jednoho pěkného dne bude fungovat hezky. Je tam pouze teda 5-megapixelový hlavní foťák s autofokusem a LED bleskem. Na druhou stranu je to nějaký modul, který jako tu umí třeba to ostření sám, takže je to si poměrně jednoduše používá. Jo? Poměrně jednoduše, je to na poměry prostě foťákového hardwareu. Má to i selfie foťák, 2-megapixelový, má to takovou tu běžnou sadu senzorů, akcelerometr, gyroskop, kompas, pak je tam senzor osvětlení, aby to mohlo samo nastavovat jako jas displeje a je tam senzor blízkosti, aby přiláte k uchu, aby se to zamknulo.
A je tam stavová letka, ale jenom jednobitová, to znamená, že prostě máte jenom 7 možností, co tam může svítit. Tak, softwarové možnosti. V podstatě každý, kdo dneska dělá mobilní jako Linux, chce běžet na Pinephoneu, protože ten Pinephone je běžně dostupný, dostačující. Jo, prostě Pinephone je to, co jako, na čem všichni chtějí běžet. Testoval jsem spoustu možností za teda nějakou dobu, takže už s trochou štěstí ty věci, které změnili, budou opravený, když možná taky ne. Takže je takový, jako existuje PostMarketOS, což je taková, což není jako distribuce, ale to je spíš jako továrna na distribuce. Něco jako, no, jedno, jako Buildroot nebo tyhle věci. Jo, můžete tam upravit cokoliv, prostě se to kompiluje ze zdrojáků do značné míry, už tam teda má nějakou binární cache. A proto jako já nemůžu říct, zkoušel se PostMarketOS, musím říct, zkoušel se PostMarketOS v platno mobile verzi. Takže PostMarketOS prostě umí cokoliv, je strašně upravitelný. Ta Plasma Mobile se mi líbila, je prostě hezčí než Foš. Co je Foš potom, vlastně, když mu tu bluset bych měl říct. Ale třeba to pořádně nevyzvánilo v té verzi, co já jsem měl. Takže jsem říkal, dobře, zkusíme něco jiného. Telefon by měl telefonovat. Další pokus byl o MyMoLST. MyMoLST je úžasný, že jo, je to ta software z 900, ale v té době to nemělo podporu pro modem na Pinephoneu. A v podstatě LST chci, ale chci ho asi na Droid 4, protože na Droid 4 nic jiného neseženu a Droid 4 se mi líbí a je prostě má některé vlastnosti, zase budu mluvit dál, které jsou jako úžasné. Tak, další jsem zkusil Manjaro Lumiri a Ubuntu Touch, což je vlastně dost podobný, jako prostě to je Ubuntu Touch. Vypadá báječně, bohužel netelefonovalo. Ale vypadá to rozhraní právě jako fakt pěkně, je vidět, že prostě se to prodávalo nějakou dobu. Jo, 900 na tom MIMO je také vidět, že se prodávalo nějakou dobu a na MIMO je vidět, že se prodávalo před 10 lety, kdežto ten Ubuntu Touch je prostě moderní rozhraní. Zase teda netelefonuje, jo, což je u telefonu trochu chyba. Nebo netelefonovalo. Jo, tak jako jo, ano, to je ono, jo, je Ubuntu Touch telefonu, ale není slyšet zvuk. He, jako, to není to, co bychom chtěli úplně, no. No a měl jsem pocit, že jakože čím jednodušší, tím lepší, tak jsem zkusil SXMO, což je SimpleX Mobile, a jako, jo, ale to je docela hardcore, prostě v menu těma, no to jsou, ten menu systém poměrně jednoduchý, takže by se tam dalo klikat, klikalo se tam prostě tlačítkama na hlasitost a potvrzovalo se power tlačítkem. To už je možná jako maličko moc hardcore a každopádně tam taky úplně nešly hovory. Takže to není telefon na denní použití. Každopádně prostě já jsem začal na Mobienu a pak jsem se k němu jako zase vrátil. Takže a ten Mobien v podstatě jako je použitelný, funguje, budu mluvit detailně o tom, jak je udělaný a co funguje, co nefunguje. A tak, a když chceme mluvit o Mobienu, tak musíme mluvit o Purusu, který je od firmy Purism. Purism to vlastně začal. To, že mám Pinephone, že Pinephone je nejlepší, co doporučuju, nebo určitě nejlepší poměr cena výkon, ona to ale je ku podivu jako v práce Purismu do značné míry, protože oni udělali ten software. A ten software je prostě hodně práce. Mobien, který používám na tom Pinephoneu, je v zásadě prostě ten Puros, jenom prostě tam jako je to distribuce pro dělaná komunitou, kdežto ten Purus je dělaný firmou Purism. Co tam běží, je to postavené na Debianu a je to postavené na Gnomě, takže prostě v podstatě skoro to, co běží na desktopu. Dokonce Purism prostě jsou úžasní a s tím Gnomem spolupracujou a opravdu se snaží ty svoje patche spát zpátky do mainlineového Gnomu, což je prostě dobře, je to stvělý pro svět a díky tomu ten Mobien vlastně může fungovat. Co je, tam jsou, že jo, máte teda Gnome, grafický prostředí, další komponenta je potřeba
aby to jako komunikovalo s tím modemem. Tam jsou dvě možnosti, buď je to Ofono, anebo je to modem manager. Ofono je mi sympatičtější, ale v Gnomě se používá modem manager a on je možná maličko jako dál, je tam prostě hnusnější kód a jeho víc, ale ten kód dělá to, co dělat má a má podporu i na ty Qualcommní věci, kterýma ten modem s tou dokonalostí komunikuje. Takže prostě chápu, že zvolili modem manažera a prostě zase je to volba blízká desktopu. Je tam Firefox a teď začnou ty speciální věci. Protože ten grafický systém asi tam nesete úplně posuný okna, chcete tam naopak mít okna vždycky ve full screenu, tak si udělali vlastní kompozitor a ten Wayland vlastně její maličko má jinou architekturu než Xka, takže ve Waylandu je tam jako v jednom je prostě ten hardwareový server, ten Wayland server má v sobě zároveň ten prostě window manager, by se tomu řeklo v Xovém světě. Takže Purism udělal Posh, což prostě pravděpodobně zůstane takhle, protože prostě tam chcete ty okna na celou obrazovku. A jako chtělo by to trochu jako ještě učesat, jako jo, ale prostě dobrý. A pak je tam POC, což je prostě už jenom normální aplikace, která dělá takové věci, jako prostě, že vám zobrazí ten keypad, na kterém potom teda vyťukáte telefonní číslo, můžete telefonovat. Každopádně prostě celé to je, je to dohromady, je to v relativně použitelné verzi a funguje to, což je úžasné. Tak, otázka je taková filozofičtější, jestli telefony jsou úplně jiné a jestli třeba dává smysl používat stejné GUI. Myslím, že otázka je jako nakonec asi ano, že prostě když tam dám ten jiný window manager, který asi tam nemá smysl, aby byl stejný, tak už ty aplikace dává smysl používat. Otázka je s power managementem a o tom ještě asi budu mluvit dál, protože to je prostě velká scéna a tam se i ty 900 a Droidy 4 se lišej, protože ty mají dost dobrý procesor, který nepotřebuje usínat do suspendu, aby ta baterie chvilku vydržela. Ten PinePhone to bohužel potřebuje. A ten PinePhone vlastně, když ho máte v kapse, tak on je vypnutý. On není jakože jenom neaktivní, on je vypnutý, suspendovaný a probudí se, až prostě přijde příchozí hovor. Což takhle dělá hodně telefonů, výjimkou jsou ty Droidy 4 a 900, ale to se jako docela blbě programuje, jo? Protože když máte potom běžnou aplikaci na budíka, tak prostě budík vás nezbudí a ve 12, když se probudíte a stisknete power tlačítko, tak to začne jako hrát, protože ta aplikace netušila, že si musí objednat u systému probuzení, což je velká otrava. Bohužel to teda usnadňuje hardware. Tak, co na PinePhone funguje, s tím mobilem je to super, jo. Telefonuje to, zprávy fungují, používám to v zásadě teď jako v nouzi, jako na připojení k internetu a jako telefon opravdu. Vydrží to použitelně dlouho ve standby, což prostě zdaleka není samozřejmost. Jo? Asi by to vydrželo i přes den, když by to někde leželo a nesahalo se na to. Firefox funguje a je použitelný, což je úžasný. Tak Gnoma je tam použitelná. V tom Firefoxu funguje i video. Jo? Tak Gnoma je použitelná teda s nějakýma omezeníma, ty se změní časem. I ostatní věci nějak běžej. Prostě aplikaci pustíte a s nějakýma prostě trikama, jako třeba je dobrý občas to otočit jako do toho landscape režimu, abyste viděli, jak si všech i ty komponenty vpravo, jo? Nebo je občas potřeba odzoomovat. Ale nakonec prostě se nějak naklikáte. Fungují i takové věci jako rozpoznávání hlasu. Jo, paráda. Dokonce to i fotí. Je to i přiměřeně stabilní. Dá se tam pustit SSH server. Jo, všechno důležité, co byste jako mohli chtít, funguje, aspoň v té verzi, kterou mám já. Tady vidím varování, že oni těch verzí PinePhoneu, ona není jedna, ona je jako zatím jich vydaných asi 5 nebo 6. A ten hardware se ladil, to znamená, že jo, jako některé věci prostě
platí na tom odladěném hardwareu. No. Pokud tam nejsou vyvedeny dráty pro probouzení, tak to vám to silně sníží, jak si výdrž na baterii. Jo? Buď to, anebo budete prostě tam se probouzet tlačítkem, což je nepoužitelné. Hlavní problém je v tom, že to probouzení nejde od modemu, takže když ti někdo volá a ty to máš uspané, tak se ti to neprobudí, takže si jako nezavoláš kvůli hardwareu. Jasně. Jo, takže musíš nechat probuzené v nějaké míře probuzení, nevím, jak to říct jinak. Moje řešení prostě by bylo vypnout tomu power management, že jo, prostě, čím by se samozřejmě prostě zkrátila doba na baterii z těch třeba 25 hodin na třeba jako 4, no. Jasně, ano, jo. Tak. Takže prostě buď se smířím s tím, že hovory nefungují, nebo prostě se smířím s tím, že nemám baterii. Ale to je naštěstí v těch nových je vyřešený a funguje to jako, takže dobrý. Co není super? Z mého pohledu je to pádlo. Já jezdím na koni potřebuji telefon, abych mohl volat o pomoc, když se něco pokazí, protože ono se pokazí. A v létě prostě to nemám kam dát, ten Pinephone. Je tak velký, že se mi prostě nevede do kapsy. Jako, no. A kuň má relativně vysokou nosnost, ale prostě kam s ním. Takže je to pádlo. Bohužel, oni všechny moderní telefony jsou pádla určený na internet, takže s tím se asi budu muset smířit. Jako, no, uvidíme. CPU výkon, tady to někdo dokonce zmiňoval v chatu, že by to chtěl kašovat aplikace do ramky. Prostě výkon, a vlastně on asi výkon obecně, nejen CPU, je spíš jenom postačující. Jo? Ten Firefox chvilku nabíhá. Je to použitelný, mohlo by to být lepší. Co bych tomu učítal možná spíš ještě víc, ten foťák je spíš jako webkamera. Prostě a on se jako podívu foťák od webkamery liší. Tady ty snímky jako jsou použitelné, ale jako mohly by být krásnější rozhodně. Plus to má teda 5 megapixelů. Ale tak to se jako člověk našel na specifikaci, to se tam dočetl. To se tam nedočetl, ten USB-C konektor je špatně udělaný. Já tam dopíšu flaky, prostě s některým kabelem funguje dobře, s některým mít dobře. Co je trochu smutný, že s tím dokem, kterým se byl dodávaný, funguje špatně. Takže jako, jo, dobrý vědět. Ale když sežnete správný kabel, který si vlastně náhodně najdete jeden, který funguje, tak je to dobrý, jako, jo. Takže se toho kabelu se držte a nepustíte ho z ruky. Co mě štve, to je softwarová chyba. Pravděpodobně při nabíjení to rozsvěcuje displej, když chcete spát v té samé místnosti, tak najednou prostě zjistíte, tam svítí něco velkého, bílého, no. Při nabíjení musí být zapnutý. To je běžná bolístka, trošku nepříjemná. Bylo by dobré, aby to šlo nabíjet vypnutý. Ale tohle bude řešitelný softwarem takhle. Co řešitelný jako nebude, čitelnost na přímém sluníčku je mizerná. Jo, telefony prostě, ty nový, jako mohlo by to být lepší. Mohlo by to být o hodně lepší. Jsou i horší, jako jo, je to, ale jako proti, jako nemyslím si, že to je jako že by to mělo nejlepší displej na trhu takhle. Nemá to klávesnici, to už jako jste věděli, a ta virtuální není moc použitelná. To je zase softwarový problém, doufám, že ho se nějak vyřeší. Doba života ve standby je přijatelná, ale při používání to žere procento za minutu. Procento za minutu je docela velká spotřeba, jo? Na druhou stranu stále z mýho pohledu je to v použitelných limitech. Tak, co jsem řešil já? Když jsem se řekl, že Android je nepoužitelný, tak to rozhodnutí padlo asi před 10 lety. A řekl jsem si, že Android je nepoužitelný, protože kontakty se tam jde dostat pouze přes Google. Takže import kontaktu pro mě je důležitá věc, protože chci kontakty mít v něčem, jako je čistý text, orgmod, nejradši stromová struktura. Takže prostě jsem si řešil import kontraktů. Mám na to skript, bohužel prostě ten Pinephone má to zase v nějaký SQL databázi, ale aspoň to jde importovat. Další to, co bylo potřeba udělat, je, že ono to teda pípalo v tom Mobienu, že přišla zpráva, ale udělal to prostě tada, a člověk o ní nevěděl. Takže jsem tam udělal velmi druhý skript, který když prostě vidí zprávu, tak řekne prostě message, abych prostě věci ty zprávy všimnul.
Pak jsem bojoval s klávesnicí, protože prostě ta, co tam je, fakt jako je, jako jde i snadno vylepšit, tak jsem ji trochu vylepšil. A pak jsem zjistil, že i když ji vylepším, takže tam prostě v C-škovém kódu jsou nějaké hardkodované věci, že ta klávesnice prostě zabírá půlku displeje, je prostě hardkodovaný v C-čku. A to je malá věc, ale když chcete použít nějaký JavaScript, tak je to zase poměrně velká věc. Pak jsem řešil jaksi nahrávání videa, prostě ten PinePhone jako fotil, ale nenahrával. Byla to velká piplačka, protože ten prostě toho výkonu tam není úplně nazbyt, ale podařilo se mi udělat nahrávání v nějakým jako rozumným rozlišení, jako 720p nebo něco takového. A dokonce se to stíhá i kompresit na těch 4 procesorech. Takže jako v zásadě jako to jde udělat, má to i GUI, ale když jsem si s tím hrál, tak tam prostě byl nějak jako flaky prostě ten, ta kamera a bylo potřeba nechat si inicializovat od toho megapixel z aplikace a pak už jsem na to neměl nějak čas a náladu se s tím jako bojovat. Takže každopádně prostě nahrává, video to nahrávat umí, ten hardware na to má, aplikaci mám, ale ještě by na ní šlo zapracovat. No a protože nechci zmoknout, tak mám aplikačku na předpovídání počasí, kterou jsem si prostě překompiloval v Rustu teda a hold na PinePhoneu běží, což je prostě pěkné od něj. Tak, co mi na tom Mobianu chtělo vylepšit? Jak jsem zmiňoval, displeje mizerného rozlišení nebo relativně nízkého rozlišení, ale aplikacím se dává ještě nižší rozlišení, aby prostě bylo možné jako se trefit na ty widgety. Jako, jo. Takže aplikace vidí 360x720. A to už je fakt hodně málo. Hodně, hodně málo. Takže co budete potřebovat, je to schovaných nastaveních, je prostě možnost odzumovat na 1:1 a občas se taky vyplatí otočit to prostě na šířku, abyste viděli ty komponenty vpravo. Jo, tohle je daný tím, že to GUI nepsali od začátku, ale že prostě použili GNOME. A podle mě je to jako správný krok. Na klávesnici je to zlepšilo, to jsem zmiňoval. Nepočítejte s tím, že na té mašině je použitelný shell. Prostě není. Jo, ten, ta klávesnice je tak strašná, že v shellu budete dost nešťastný. Automatická korekce JASu skoro nefunguje, nebo v těch verzích, co mám já, plus ten display prostě na sluníčku není dobrý. Tak. Pro mě je shell poměrně důležitý, pro vás možná taky, a podle mě by to chtělo nějaký systém na skriptování, který by uměl GUI. Bohužel žádný takovej moc nevidím. Dá se použít Python s GTKčkem, ale to není úplně skriptování, to je programování, že jo. Na Androidu bylo to jmenovalo SL4A, což bylo blíž tomu skriptování, ale prostě podle mě by to chtělo jako něco takového vyrobit, jo. Ten Purism má ve svých jako exemplech, ten použil nějaký Zenity, což je zase velmi jednoduchý menusystém, to je možná zase moc jednoduchý, jo. Je to nějaký GDialog, lomeno Dialog, lomeno Zenity, to je prostě takový jako v shellu vytvářený GUI. No, tam je co vylepšovat podle mě ještě, no. Tak. Teď jsem vás jako strašně zaujal, jak je to úžasný a skvělý, takže chcete prostě nějak pomoci, jako jo, určitě všichni tady se tváříte. Takže v podstatě můžete něco koupit od Purismu a to je jako do značné míry sponsoring, protože ten hardware jako nemá ideální poměr cena výkon. Takže prostě, když budete chtít dát 16 000 Kč na vývoj Linuxu, tak si kupte od Purismu i Librem 5 nebo jim dejte dár. Když jako si koupíte hardware od PAN64, tak tím taky vývoj pomůžete. Jo? Testování se taky hodí, prostě té práce je tam spousta a ono v vývoji je jedna část, ale testování a vychytání všech chyb je možná důležitá část a ona je možná jako časově náročnější v zásadě než ten vývoj, protože prostě že vývojář to jednou vyvine a když mu řeknete o chybě, on ji opraví, ale když o té chybě neví, nemůže ji opravit. Tak, další práce, spousta je možností na dokumentaci a překladech.
zase prostě, že jo, vývojář to udělal jenom anglicky a dobrá dokumentace se váží zlatem a v překladu je prostě do spousty jazyků, je jako spousta práce. Tak další samozřejmě prostě, to jste asi byste uhodli, je potřeba vývoj a tam je spousta možností, v čím pomoct telefonům, jo. Je tady velká spousta Qualcommových telefonů, běžících Android, který jsou levný, výkonný, jejich všude spousta, nikdo je nechce a bylo by skvělé, aby na něm běželo něco jako blízkého mainline. Takže to je low-level výkon, dělá se v Postmarket OSu, je tam jako ta práce je jako taková jako trošku nevděčná tím, že prostě až vy ten telefon jako dostanete do krásného, úžasného stavu, tak vyjde novej. Na druhou stranu ty Qualcommy jsou prostě, jdou nějak po sobě a ty jako ta práce není ztracená, jenom jako je hodně a zkusíte si programování jádra v C-čku. O tom tady budu mluvit další přednášky, jak se s tím, jak se to dělá a jak je to jako těžký a lehký. Pak je samozřejmě možnost vývoje distribucí, prostě těch distribucí máte, každý má oblíbenou jinou, někdo chce SUSE, někdo chce Debian, někdo chce Fedoru, ale mám pocit, že všechny ty distribuce už chtějí být na Pinephonu, což je úžasný, ale prostě ta práce tam nějaká v tom balíčkování bude, zase s ním bude třeba pomoct. No a další práce samozřejmě na aplikacích, ten telefon je úžasný, ale když tam nemáte aplikace, tak prostě to není úplně ono a tam práce zase jako je asi neomezené množství. A jo, prostě idea, pokud prostě to s tím Chromem půjde a mělo by jít, tak idea je, že prostě vy tu aplikaci napíšete na PC a použitím chytrých widgetů, který mají prostě podporu pro zmenšování, když se ty aplikace zmenší v okno, tak se to rozhraní stane telefonovým. A když se to okno zvětší, tak se zase, jako zase se z toho vypadne jako běžná desktopová aplikace. A mám pocit, že prostě ukázali Purism a Gnome lidi, že tohle je možný. Takže jako hurá. Tak. Aplikace, který já jsem jako používal, nebo jako a dokonce možná opečoval a podobně, bych měl zmínit Foxtrot GPS. Jo, já měl smůlu, ten Pinephone, co mám, a mám ho půjčený, já moc děkuju za jeho půjčení. Mu nefunguje moc GPSka. Pravděpodobně to je jenom vypadlý kabel, že jsem se k tomu nedostal. Každopádně prostě ty konektory tam možná je dobrý nacvaknout. Takže z aplikací doporučuji teda Foxtrot GPS na turistickou navigaci. Zase je to taková velmi základní navigace, umí to pouze bitmapy, naštěstí je to teda umí cacheovat, neumí to navigovat a GUI má potíže na tom konkrétním, na tom Waylandu, ale je to nejlepší, co jsem sehnal v zásadě. Tak, na focení jsou megapixels. Jo, ten Foxtrot GPS, prostě původně se jmenoval Tango, pak Foxtrot a ještě to možná, to Tango možná se taky jmenovalo dřív nějak jinak. Jako, takže ano, má to, to je prostě nová verze Tango GPS. Pak je aplikace na focení, jmenuje se Megapixels, taky by na ní bylo co vylepšovat mimochodem. Ono mimochodem tam chybí celý prostě stack na focení, jo, jako Video for Linux je dělaný video je prostě dělaný na televizní karty a on foťák prostě není úplně telefonní, televizní karta, jo. Takže prostě tam chybí toho víc, jo. Megapixels to jako řeší monoliticky, tam by to asi chtěl řešit nějak jako jinak a máme štěstí, ten Pinephone je vlastně poměrně jednoduchý foťák, takže ten Megapixels má šanci fungovat tak dobře, jak funguje. Z mýho pohledu by bylo dobrý nějaký rozjet lepší kontakty a lepší kalendář, protože něco tam je, ale není to úžasné. A vlastně, proč bych to jako chtěl, je Unison, to znamená propojení jaksi synchronizace prostě PCčka s tím telefonem. Jo? Řeknu, že chci svoje osobní data a fotky synchronizovat
a aby to nějak fungovalo. Tam bude velká spousta práce, co není jednoduchá úloha. Tak, já to mám nějaký komentáře v chatu, k diskuzi se za chvilku dostaneme, ale dokud ještě mám slovo. Monaf je absolutně úžasný, jak tady komentuje Juráš. Umí i navigovat, umí vektorový mapy, ale potřebuje nějaký knihovny, které už v podstatě nejsou dostupné. Takže rozjet Monaf byť na Droidu 4 je, myslím, těžký, protože prostě tam je potřeba nějaký QTčko starší nebo něco takového a to prostě není k dispozici. Takže Monaf by byl krásný, Monaf je lepší než to všechno, co jsme tady zmínili, s omluvou Martinovi. Ale prostě Monaf není jednoduchý rozjet. Jestli bude něco dalšího, nevím. O tom si popovídáme za chvilku v diskuzi. A ano, teda Monaf žije dál, protože prostě z něj vykuchali ten router a používají ho jako externě. Tak a já si myslím, že můj čas v podstatě vypršel, takže dám nějaký odkazy. Moje hacky jsou na GitLabu. Jo, najdete tam tu předpovídačku počasí, najdete tam nahrávání videa, najdete tam ty různý hacky, o kterých jsem mluvil, jo, aby to mluvilo na SMSku, import kontaktů, to nejsou velké věci. A samotného času na přednášku máš ještě do 3/4 nějakých 7-8 minut. A potom dalších 5 minut, takže můžeme dlouho diskutovat. A samozřejmě diskuze potom je vyhrazená asi dvouhodinový blok na závěr, takže tam doufám, že se pobavíme taky. A jinak jo, jsem vám odblokoval mikrofony, takže všichni můžou tady teoreticky si pustit mikrofon a klást dotazy i svým mikrofonem. Jo, tak to se strašně omlouvám. Já jsem jaksi byl přesvědčený, že mám 35 minut na přednášku a že ten blok potom je pauza, že to není volná diskuze. Takže jaksi mě tady v podstatě to, co jsem jako chtěl doznačně mě říct, jsem asi jako řekl. Jinak, že dám odkazy, prostě na GitLabu mám svoje hacky, předvídání počasí a nahrávat videa, na to jsem trochu pyšnej, a pak spousta malých hacků. Na diskuzi o kernelu byl založen mailing list, takže máme prostě phone devil mailing list na Vegaru, což je asi dobré. Potom jsem si trošku hrál s podporou pro Ofona, prostě na tom Pinephoneu a podobně, takže v Ofonu mám nějaký peče, který prostě jsou na Droida a jsou na Pinephone. Ofonu mimochodem doporučím, protože má, řekněme, příjemný kód a příjemnou vývojovou komunitu. Na druhou stranu vypadá to, že vyhraje Modern Manager. No, tak. A já tady teda začnu odpovídat na otázky z toho. Jo, máte někdo zkušenosti s Linuxem na Xiaomi Mi 3, Redmi, nebo o tom bude v podstatě spíš ta další přednáška, tohle doména Postmarket 8. Těch telefonů, který běží nad Qualcommu, je spousta. A co to chci říct? Prostě každý je podporovaný nějak trochu, jo? Doporučuju do Google dát wiki Postmarket OS a tam si kliknu na devices. A jako ty telefony, takhle, pokud chcete vyvíjet jádro, tak skvěle, jako tak si získáte spoustu zkušeností s nějakým Xiaomi nebo Redmi 8. Pokud prostě máte šanci, doporučuju na vývoji čehokoliv jiného sehnat toho Pinephonea, protože ono funguje. Jo, poměr cena výkon není dobrý, ale seženete ho někde, vám ho někdo věnuje, možná dokonce už dneska. A doporučuju prostě si ho aspoň vyzkoušet, protože prostě poměr cena výkon není dobrý, ale na druhou stranu je to něco, co funguje a co prostě jo, než se budu než strávím 30 hodin tím, že budu rozchazovat nějaký Qualcomm, a ty hodiny tam asi bych strávil, tak je možná dobré zkusit si ten Pinephone, abych věděl, do čeho vlastně jdu.
Ale jako jestli to chcete, tak prostě není problém. Postmarketos to dělá, napište do Google, jsou tam lépe podporovaná zařízení a hůř podporovaná zařízení a jako je tam práce jako neomezené množství. Takže to. Tak a já teda dám prostor na dotazy. Jo, dostám... Já mám těch dotazů asi miliardu, jo, ale to bych nechal na diskuzi potom. Co se týče třeba podporovaných zařízení v Ubuntu, toho Ubuntu Touch, tak je velmi pěkná stránka, kde je vidět, kolik procent má které zařízení a ten PinePhone konkrétně má na tom Ubuntu Touch asi 50%. Jo. Není to úplně jako slavné, ale jiné zařízení tam fungují dobře, takže já přidám odkaz. Jo, dobře, tak Ubuntu Touch je prostě maličko jako jiná věc, protože Ubuntu Touch se prodá... Takhle, dobrý vědět o Ubuntu Touch. Ubuntu Touch má v sobě vevnitř Androida malýho. Což je na jednu stranu dobrý, protože mu to umožňuje běžet na jiném hardwareu, a na druhou stranu špatný, protože prostě je tam Android, jako jo. Takže Ubuntu Touch je maličko jiná než ty ostatní. A i Ubuntu tady se prodávalo na nějakým hardwareu. A já se nespomenu na jakým, někdo mi tady to tady řekne. Každopádně prostě myslím si, že ani ten... Jako jasně. Ubuntu tady momentálně se prodává třeba na těch volách. Volá phone. Jo, tak v tom případě jako jasně, tak pokud se něco funkčního, tak prostě Ubuntu Touch na vole určitě nebude špatná verze, jo? Tam je podporované téměř vše. Tam je podporované téměř vše, normálně volání SMSky tam fungují bez problému, na rozdíl třeba od toho PinePhoneu. Jasně, takhle, já chci říct, že PinePhone funguje, ale s tím Mobianem. Jo. A Ubuntu Touch je prostě maličko speciální dítko, protože se prostě prodávalo a tím pádem ono na tom na těch akváriusech bude fungovat a na tom, co se prodává, samozřejmě fungovat bude. A vlastně to není špatná volba, protože ten Ubuntu prostě je už GTKčko, myslím, že jo? To je poměrně normální distribuce, jo? Ale tím, že má v sobě ten libhybris, tak to zase jako není tak úplně vevnitř, to není úplně normální distribuce, no. Takže Ubuntu tačí jako maličko prostě jako jiný. A já upřímně věřím tomu, že i na tom PinePhoneu ten Ubuntu Touch jako bude jednou dne fungovat hezčeji, protože ten PinePhone je prostě poměrně rozšířený, ale jako je možné, že pro že prostě pro Ubuntu je lepší mít jiný hardware, jako jo. Podobně prostě pro Miamo Leste, PinePhone podporuji a ta podpora se bude jenom zlepšovat, ale prostě Miamo Leste zase má prostě druhý 4 je ten hardware správný, jako jo. Takže takhle prostě. Tak. Jo, tady mám komentář, že Ubuntu Touch je tuším QT, to je možný. Ono to QTčko má spoustu výhod a ono to bylo vidět i na tom, jak jsem to jako komentoval, když jsem zkoušel ty různé distribuce. Tak on ten... Plasma Mobile se to jmenuje, že jo. Prostě podobně jako Gnome má jaksi jako iniciativu prostě super, pojďme udělat jako Gnomu na jaksi mobilní zařízení, tak QTčko to má samozřejmě taky, jako jo, prostě ty dva se jako QTčko a Gnome prostě se předhánějí navzájem, prostě závody ve zbrojení, nebo jak to říct, prostě přátelská kompetice. Takže ta Plasma Mobile vůbec nevypadá špatně. Já prostě jsem gnomový člověk, takže prostě já znám GTKčko a programuju v něm. Každopádně to QTčko, jestli jako půjdu pustit nespíš na tom Mobianu taky, ale je možná ta Plasma je dál, jako jo, prostě oni třeba tam tu klávesnici měli hezčí. Jo, ona vypadala hezčeji. Jenom prostě na tom PinePhoneu fungovala hůř. Takže jako jo, jako tohle je moje preference, lidi se dělají na gnomový a kvetečkový a já jsem z nějakých důvodů gnomový, z historických důvodů, jako jo, ale to kvetečko taky jako nespí úplně, takže Plasma Mobile určitě doporučuju na podívání se. Jakoby, kdybyste to chtěli zkoumat, tak jakoby Ubuntu má vlastní kvetečkovou knihovnu. A
používá se Kirigami knihovna, která je taky ještě úplně jiná. A potom vlastně ty, kde frameworks mají snad, nebo jakoby existuje prostě standardní QT framework, kde jsou controls a tak dál. A všechno jsou, jakoby, co se týče toho, jak se to programuje, syntaxe, je to stejné QT, QML, ale jsou zatím jiné API. Tak je to takové jako za mě trošičku složitější v tomhle, ale dá se to pustit a nainstalovat všechno v podstatě na jednom systému, takže měly by být použitelné Kirigami aplikace třeba na tom Ubuntu Touch. Jo, co já bych měl říct a co jako je možná důležitý, QTčko je úžasná věc, když ho nemám rád, nebo když prostě já jsem QTkáčkový člověk, ale QTčko umožňuje dělat normálně profesionální aplikace na Android. Jo, to QTčko umí podporuje Androida a ono vám schová ty androidní vnitřnosti, takže vezmete QTčkovou aplikaci a pustíte ji na Androidu a ona tam vypadá jako nativní aplikace. Sice má teda 50 mega nebo něco takového, ale prostě u QTčko je dobrý říct, že prostě ono funguje i na Androidu. Takže, což je prostě v tom mobilním prostoru jako podle mě jako strašně velký plus. Takže QTčko jako určitě doporučuju prostě vaší pozornosti, a to i přesto, že já prostě píšu v Rustu a v GTKčku, no.